Pane Spejble, co pořád děláte? Ale paní Kateřino, živím se. A jak? Aby řeč nestála. No poctivě, abyste se nebála. To jste si dovolil dost. Jo, co mě zbývá. Já bavím lidi, že aby se zasmáli. Vy jste se dal na politiku? Pro boha. Ale ne, takovej komik zase nejsem. Já pracuju na jevišti. No, to taky není nic moc. Víte, ono dělat veselý, to je někdy tak smutný. No jo, to je pravda. A jak si tohle to uvědomím, hlavně v noci, jo, tak to vám kolikrát slyším, jak mě hlodá červotoč. Víte, Pepo, váš problém je v tom, že vám chybí spřízněná duše. A jděte pryč. No jo, jste příliš jenom jeden. Mám kluka. Ale vy mi nerozumíte. Bojím se, že jo. Pane Spejble, 100 mužů dá dohromady leda tak průvod. No, nebo plnou hospodu. No vidíte to, ale jedna, jediná žena ta dá dohromady domov. Žena, to je to, co potřebujete. Žene. Hele, já už jaksi prošvihl ten pravý moment. Jako mladý jsem si říkal, ještě ne. A teď už zase, už ne. Hele, paní Katko, a co vy? Vy jste nikdy nebyla zamilována. Ale jo. Jo. No jo. Jako holka jsem měla Co? Známost. Jo. S jedním archeologem. Ale byla jsem pro něj příliš mladá. Měl zájem jen o starý vykopávky. No jo, no. Ale kdyby vás viděl teď? Lichotníku. Hele, paní Katko, kolik je vám vlastně let? No, jde mi na 50. A z který strany? Žertéři. Hele, nezlobte se, že tak naléhám. Ale naopak, naléhejte. Ne, tak jsem to... Ne to. Proč vy nejste vdána? Ale prosím vás, co z toho? Nejdřív sentimenty, pak krátké momenty. A výsledek jsou alimenty. No právě. Ono totiž... Nic není, jak bývalo. Už i ty svadební cesty jsou kratší. Ale zase jich je víc. No to je fakt. Víte, no. Pepo, já jsem došla k názoru, že i jeden chlap je na jednu ženskou víc než dost. Hele, i obráceně, paní Katko. No tak vidíte to, když muž a žena chtějí, tak si nakonec i porozumějí.